Takže čus lidi, tady vejme, jsem tady společně s... Tady společně s Terry, proč se nechce... Chápete, co myslím. Ale zjistili jsme, že je tedy od té doby, co jsme to hrali, strašně moc updateů. Třeba jsou tady nový takovýhle vymoženosti, což jsme minule zjistili, že třeba takovýhle věci dávají víc jako bonbonků a takhle. A u Terry tak se objevil nový ježek. Tak jsme zjišťovali, co to znamená. A zjistili jsme, že se u Terry objevují takovýhle bodliny. Já jsem chtěla natočit video se jí toho už dřív, akorát, že jsem měla problémy s natáčením, takže to moc nešlo. Takže jsem strašně zvědavá, jak tam budou další updaty. Protože vím, že třeba u té panenky, jak jsme hráli minule, tak to bylo, tak tam je teďko nový to, že místo těch křesel, tak tam jsou lavice, jsou tam tušky a je tam strašně toho novýho. Nás tedy tady ta hra strašně baví, takže bychom vám ji doporučili. Pokud vás samozřejmě takovýhle druh her baví. A Terikos, zdá se mi, že tam nějak umíráš. Už jsem tady. Já jsem hledala nabíječku, snažila jsem se nohou a tak jsem musela zakročit trochu, no. Takže ty jsi hledala nabíječku, máš se říct. Jo. Dobře. To zní zajímavě. A je to, proč jsi jako neuvítala? Na začátku. Protože jsem hledala nabíječku. To je tak těžký, jako i kdyby ti tam jako nešlo, že to je tak moc těžký, jako říct čus tady. Jo, dobře. Jo. Hele, no, ti to říkám, ale máš docela jako malý hápečko dveří. Pardon, mami. Vrací 50% damage, kterou dávám to monstrum do dveří. Tyko tě vůbec nebylo slyšet, teda z mého pohledu si to myslím, protože já nevím, jak jste ji slyšeli vy lidi, ale já jsem ji třeba vůbec neslyšela. Ale jako tady tu hru už máme trošičku rozehnanou, doufám, že vám to jako nebude vadit. A taky jsme zjistili, že jak jsme natáčeli tu hru s tou panenkou, takže to nebyl úplně dokončený update, takže většina těch věcí ani nebyla hotová. Že jak jsem říkala, tak místo těch křesel, tak jsou tam stoly, místo tady těch střílecích lízátek tam jsou tušky a strašně je toho jinýho a taky... Hajzlo. Ty jsi umřela? Ne. Jo. Hele, možná se jako za chvilku tebe přidám. A až jako tady to skončí, tak bychom si zahráli tu panenku, protože na tady tom ani moc tak jako nových věcí není. Kromě toho, že v úhlavním lobby byla obrovská panenka, dejme tomu tady toho strašáka. Asi s ní furt spí. Cože? Že spí furt s panenkou. Jo, dobře. Tak až tady to skončí, tak se potom vrhneme na tu panenku a ukážeme vám všechno, co tady bylo novýho. Tak se uvidíme. Jo, taky jsme vám zapomněli říct, už jsme to jako dohráli, spíš jsme umřeli, takže je tam takovýhle, když se připojíte, tak tam je takovýhle velký nápis. Jo, dobrý, už jsem se lekla, že nemůžeme se hýbat. No a jak říkám, tak tady je nová tady ta panenka toho strašáka, hýbal cernou. Já potom tady ještě přibylo tohle, toho jsem se ani nevšimla. No co, my jdeme ale do té panenky. To se divně, ale chápete, co tím myslím. A jak se můžete všimnout, tak my jsme předtím mohli jít do jakýkoliv levelu a teď to je podle toho, jestli dokončíme. A když si můžete všimnout, že tady jsou takovéhle 3 věci.
což je možná jako nový update a já absolutně nevím, co to dělá. Teď jsou tady takovýhle pacičky a nemám žádný pety. Čemu jsou mi pety, to nevím. Jak získám pety, to taky nevím. Je to líbla. Dobrý jsem tady. Ačkej, je to taky lívla. No tak, co to jenom dělat? Hej, já jsem se tady bugla, pomoc. Tak chvilku počkejte, než to vyřešíme opět. Hej, pstry, Emíři, prosím tě. Já to jako jinak bez tebe jako natočit úplně neumím. Teda co? Dobře, tak už jsme tady jenom sami dvě. Doufám, že se k nám nikdo nepřipojí. Myslíš si, že i v tady té panence jsou jako i ty nový jako vychytávky? Protože my jsme tady to hráli. Se tam předtím neportla a já tam byla, tak jsem viděla, že jedna holka měla ješka. Dobře, tak já si vezmu tohle. Jak vidíte, tak jsou tady lavice a to přijde strašně hustý. My když jsme tady to hráli poprvé, tak jsme byli jako to je tak hustý! No a vidíte, tak tady můžeme střílet tušky, což mi taky přijde strašně hustý. A já jsem si myslela, že jako tady v těch updateů jako už nebude, protože tady jako nebylo nic moc updateovat, říkejte si tomu, jak chcete. A taky jsou tady nový dveře, prostě tady toho strašně moc novýho. A my když jsme hráli před takovýma těma 3 týdnama, možná víc, nevím přesně kdy, tak jsme byli jako úplně, cože? Já ani moc nevím, jako, jak ty to pojmenuju? Že tak, mám pocit, že můžete napsat do komentářů, jestli je taky nezapomenu zapnout. Ale mám pocit, že už jsem minule na to nezapomněla. Tak můžete napsat do komentářů, jestli chcete víc dělou se té hry, nebo jestli si to bych natáčela sama, s Terry, s více lidmi. No což si myslím, že s těma vícema, tak jako úplně nevím, jako kdybych je sehnala, no asi tak. Ale samozřejmě můžete napsat vaše názory, jestli vás to nebaví, nebo jestli vás to nebaví. My můžeme zkusit i jiné hry, což jako docela trvá dlouho, než najdeme, co baví nás obě, co si myslíme, že by mohlo bavit ostatní. Takže napište svůj názor. Hele, všimla jsi si, jak se ta lavice jako rozkládá? Jo, tohle. No jako vypadá, že by jí jako pumpovalo srdce. A ne? Tím pádem No, co ti napadlo? máme živý lavice. Tak jestli máme živý lavice, tak v tom případě moje lavice umírá tetováním. Já mám na lavici obřího smajlíka. Mě tam prostě někdo nakreslil, prostě, ale jakože úplně vytesal do toho dřeva. Takovýho jako stickmana. Aha. Tak to je zajímavý, no. A tedy na jakém levelu seš, nebo co plánuješ teď upgradeovat nebo koupit? Hele, teďkon jsou nejlevnější lavice, takže si koupím lavice. Dobře. Jo, taky jsem mluvila, jestli slyšíte jako zvuky v pozadí. To asi všechno, co k tomu mám říct. Důvod nedostanete. A proč vám taky neřeknu? Hele, a ještě místo takových těch dýní, tak jsou tady křídy. Jo, říkám, je strašně nových věcí. Že to ani jako nejde vyjmenovat. To je pravda. Na to bychom potřebovali jedno celé video. No a není tohleto video, ve kterém říkáme, co je to nový? Ne. Jo, dobře. Jo, taky jsme zjistili, když jsme potom nenatáčeli a dotočili jsme to video z té natrý. Já nevím, jestli jsme v minulém videu říkali, jak jsme ji pojmenovali. Tak jsme zjistili, že má různý jako části levelů.
Takže od nějakého levelu tak začne používat nůž, jak jsme si stěžovali, že bychom si jako stěžovali, ale jak jsme se všimli toho, že mlátí do těch dveří medvídkem, tak od nějakého levelu tak začne mlátit do dveří nožem a od nějakého levelu, to mám pocit, že je její maximální level, ve kterém se může takhle změnit, tak začne být strašně bílá a bude vám připomínat ducha. Můžu potvrdit. Tak mám na vás takovou otázku. Taky strašně moc, je úplně jedno v čem, ale zaokrouhlujete věci, třeba jako když si dáváte volumén, nebo třeba natáčíte video jako takovýhle, tak já musím mít video jako 10minutový a víc, protože prostě mám ráda zaokrouhlování věcí. A taky, když mám třeba volumén, tak je taky zaokrouhluju na desítky, anebo taky to dám jako na 5. Co ty, Tyry? Co ty děláš? Díky za odpověď. Smí točit, to je oprus. Jí než na něčem přesvědčíte, tak je týden. Já samozřejmě nic neřekla, protože bych si to nedovolila. No prostě mě znáte. Mě znáte normálně. Takovýhle věci já si nedovoluju. Jako nebudu lhát, ale mi přijde, že ty tušky, jak střílíme, tak jsou strašně pomalý. Musí se je vyupgradit. Já se vyupgradím, když už jsou na levelu... Máš totiž napsáno attack speed. Attack speed, no tak to není až tak rychle, měla nebudu lhát. Není, no. Jestli koukli se ty jako nějaká nová věc, jestli bude nějaká nová věc, tak vám to Ještě samozřejmě jsme nezmínili bonbony a místo toho jsou knížky. To mám pocit, že už jsi říkala. Nebo jsem to aspoň maximálně jsem říkala já. Charmbox. To je jedno. Prostě když bude něco novýho, tak vám řeknu. Na kolikátku máš ty... Jo, tohle je přesně to, o čem jsem mluvila. Že se takhle upgradene a teďko vidíte... Počkej, tohle je docela důležitý. Všimla jsi, že když si ty třídy upgradeneš, tak změní barvu. Počkej, co? A jo? Já jsem měla růžový a potom modrý. Já jsem si to taky všimla, protože jako první jsme měli přece ty bílý. A teďko, ty jsi jako fakt umřela. Tak na tebe jako vážně kašlu. No ale no to... Jo, taky jste si všimli, že mám pocit, že to minule nebylo. Že jí sice jako z červený naly oči, ale že má takový, když se hýbe, tak víte, co myslím, prostě, já jsem umřela. No tak se asi toho posledního nedožijeme. Dožijeme. Dneska bude tak dlouhý video, dokud to nedokončíme. Co prosím? Pár. Ty jsi jako všechny, aby mi zrušili odběr, co? Ne. No, tě známe, Kazešuku. Já nevím, tak jako ukázali jsme se asi všechny upgradey ve hrách. Říkala jsem, že máme pety, já nevím, jestli jsem to vůbec říkala. Já jsem řekla tolik věcí, že už ani nevím, co jsem řekla. Ale mám pocit, že jsem neřekla, že tady máme... Řekla jsem, že máme pety. Ale neřekla jsem, že za to musíme mít nějaký diamanty, který absolutně nevím, jak se získávají. A také máme denní odměny, což tady taky nebylo. Jo. Co jsi našla? Koukej. Ale to takhle vypadá. Pojď sem. Neseš. A my můžeme taky poslat takovýhle smajlíky. To je taky nový. No jak říkám, je tady strašně moc věcí, co tady přibylo. Pojď sem. To je strašně hustý. Já jsem ani nevěděla, že jde. No. Takhle, když se podíváš a podíváš se jakoby směrem teda pryč, že to vypadá jak nějaká moderní vila. Jo, to je pravda. Jo. A taky jsem se nevšimla toho, že...
Ty kráso, je secret novej. Tak mi došlo, že je to ta roztroskotaná vila. Dobře. Tak ale já si myslím, že bychom to asi už tady mohli ukončit. Ahoj. Jestli se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček. A zatím čus! No nazdar.